Utekli jsme jim. Jo. Ne tak docela. Máme natrénováno. Tohle snad nemá ani cenu. Pojďte najít někoho jinýho. Ubohý. Volové! Au! Toho budeš litovat. Neho! Pojďte s náma. My? Jestli ovšem nemáte něco lepšího na práci. Vojto, kam jdeš? S nima. Vždyť se nás pokusili zabít. Nebuď tak dramatický, bude to v pohodě. Hej, zkuste tohle, je to dobrý. Co to je? To je naše největší tajemství, vaše zkouška. Ještě nejsou připravený. Říkáte? Bylo to neuvěřitelný. To rád slyším, měl bys zase zítra přijít, budem to dělat znova. V žádném případě už tohle dělat nebudem. Vojto! Co je? Myslím to vážně, už sem nepůjde. Proč ne? Vždyť se nic neděje. Jsou nebezpečný. Tak už nechoď. Jak se sem mohl někdo dostat? Petr. Ten tvůj kamarád? Asi nebude daleko. Mám ho. Úplně ti zatrněli mozek, Vojto. Přestaň kecat a dej to zpátky. Ne! Máš 5 sekund na to, abys odsud vypadl. Petře, utíkej! Běž!
Myslím, že jsme se třásli. Je? Myslíš nás? Vždycky jsi byl černá ovce.